Krásné odpoledne při sledování pátečního vydání Sama doma, které jsme připravili společně s brněnským týmem České televize, ale tentokrát vysíláme ze Zlína. Největší a nejstarší filmový festival pro děti a mládež, právě Zlín Film Fest, se totiž po dvou letech vrací do svého původního jarního termínu. A my jsme moc rádi, že Sama doma může být opět součástí. 62. ročník festivalu odstartoval včera a kromě filmů pro děti i dospívající ze všech koutů světa nabídne nově třeba i zónu pro náctileté, a to na Zlínském zámku, a také spoustu možností, jak si aktivně užít volný čas. A přijde za námi představitel filmového Emila Zátopka, který má ovšem na svém kontě další dlouhou řadu divadelních i filmových rolí. Nejen o nich si budeme povídat s Václavem Neužilem. Pamatujete si na svou první návštěvu kina? To je totiž dnešní anketní otázka. Já si na krtečka ze školkových let docela dobře vzpomínám. Máš podobné zážitky, Veru, ze školky? Já si vůbec nevybavím svůj první kinozážitek, ale pamatuji si dobře tu atmosféru těch starých kin s těmi sklápěcími sedadly. To bylo úžasné. No, vy nám napište na anketa.sd@česká-televize.cz. Třeba právě vy budete mít dnes štěstí a my vás v závěru dnešního vysílání vylosujeme. Odnesete si od nás opět jednu pěknou hru. Společnost nám bude dělat i známá herečka Jitka Čvančarová, která zde na festivalu zasedne v odborné porotě, a to pro celovečerní film pro děti. A otázky dnes budete moct klást i vy, diváci. No a také nahlédneme pod pokličku virtuální reality. Jaké jsou nejmodernější technologie využívané třeba v hollywoodských filmech nebo také v herním průmyslu a jak se vůbec tvoří trikové scény? O tom si dnes také povíme. A protože se v těchto dnech koná ZUŠ Open, které kulturně i zážitky z umění spojuje celou naší republiku, tak si představíme zblízka základní uměleckou školu Kroměříž, jejíž děti nám dnes ve vysílání i zatancují. No, čeká nás nabité páteční odpoledne, my se na to nesmírně těšíme. Počasí nám minule přineslo spoustu sluníčka, hodně nám svítilo do očí, tentokrát to zase vypadá na věc. Prvním z našich festivalových hostů přímo tady ve Zlíně je velmi oblíbený a stále více obsazovaný filmový a divadelní herec a mimo jiné i držitel ocenění Český lev za hlavní roli. Václav Neužil, krádečky ve filmu Hodinářů v učeň. Co vás na této pohádce oslovilo? Cesta do tvojí zemí, je to animovaný film. Líbí se vám tato říše fantazie? Ještě ze Zlínského festivalu spolu pokračovat, nicméně určitě se zapovídáme i o filmu Zátopek, kde jste na filmové žně dostali, jaké tam jezdili. Adina Mandlová. Co by to bylo za festival bez nějakých výborných pokrmů, a protože je to dětský festival, tak si uděláme vyloženě party pro děti. Dětskou party doporučili, co nám připravíte? Určitě v přípravách na dětskou party pokračovat. Děkuju. Děkuju. Naším dalším festivalovým hostem je usměvavá a už na dálku zářící pozitivitou herečka. A jaký jste vy divák? Upřednostňujete třeba romantiku nebo naopak třeba závažná témata? Jsou ty emoce velmi důležité. Vy sama jste v některých filmech pro děti hrála, třeba Kdo pak by se vlka bál nebo Přání k mání. Vy nejste jen herečka, ale i maminka. Na co se společně díváte se svými dětmi? Pokud vás cokoliv zajímá, napište nám na brno.samadoma@česká-televize.cz a my v závěru vysílání budeme Jitce pokládat právě někdo. Sledujete páteční Sama doma, tentokrát vysílaného ze Zlínského filmového festivalu, a následující minuty budou patřit virtuální realitě v umění. Do světa triků nás zasvětí Boris Masník a Lukáš Gregor. Jedním z našich dnešních VIP hostů je herec Václav Neužil, a my už jsme v závěru minulého povídání si také získal Českého lva. Vy jste se na roli Emila připravoval mnoho let. Jak moc se vám vryl pod kůži? 62. ročník Zlín Film Festivalu nabízí tradičně bohatý program, kterého se účastní i řada známých osobností. Na co konkrétně se mohou návštěvníci těšit? V následujících dnech to už nám byla ta česká, co světové hvězdy, kdo se tady objeví, koho budou moci návštěvníci potkat? My se totiž diváků ptáme, jestli si vzpomínají na svou první návštěvu kina. No a třeba Hanka si vzpomíná, poprvé šla do kina s tatínkem a sestrou na film Titanic. Byl to opravdový zážitek, ráda vzpomíná na tyto chvíle strávené ve společnosti rodiny. A Jana nám napsala, že byla poprvé v kině s rodiči a starší sestrou na nějaké hrané pohádce. Nepamatuje si název, ale ví, že se mi to moc líbilo, a taky si pamatuje, že jsem na sobě měla svetr, který strašně kousal. A Marie také píše krásnou vzpomínku, je to již velmi dávno, co jsem byla v kině poprvé. Pamatuji si, že se to promítalo v hospodě na velké kotouče.
Da, já si asi dovolím ještě jeden příspěvek. Pamatuji si na svou první návštěvu kina se svým tehdy hochem, dnes už téměř 50 let manželem. Tehdy jsme chodili do kina moc rádi. Tak pište nám dál zajímavé příspěvky. No a ještě jednou vám děkujeme, ať se festival vydaří co nejlépe. S Alenou Koleříkovou a její dcerou Toničkou si dnes ve Zlíně připravuje jaké pšeničné nebo vícezrné. Ty kupované jsou super, já si myslím, že stačí určitě. Milým a velmi vzácným hostem festivalového vysílání tě několik pohádek. Jak vzpomínáte například na Sněžného draka? Tam hrajete maminku, hlavní hra Zeptat na kukačky, protože tam jste stvárnila roli Kamily a vlastně zdravotní sestřičky. A budete tam mít teď, protože se natáčí pokračování, budete tam mít nějakou významnou linku, protože další vstup bude patřit právě vašim dotazům, které Jitce rádi položíme. Tak se máte na co těšit. Ani letos se nemůže na Zlínském festivalu chybět Dům České televize. A na jaký program se návštěvníci mohou těšit, nám poví Jan Pešek z Marketu. Statě tradice Zlínského festivalu. Kde ho letos najdeme konkrétně? Asi po celý den, ano. Tak nás pojďte lákat, co nás vše čeká. Spoustu oblíbených pořadů. Ty vlastně festival pokaždé zde dětem dopřává. Nicméně letos se může těšit i na jednu novinku. A možná těch novinek bude víc, ale jedna z nich bude Cukrárna u Josefa. Ano, těšíme se. Jestli můžu prozradit, dojede do Zlína také cukrář Josef Maršále. Samozřejmě, Josef. Takže děti určitě budou zde i aktivní, ano. Budou tančit, cvičit, s kým si zatancují. Nicméně pojďme si ještě prozradit úplně ty nejbližší minuty, hodiny, co dnes diváci můžou tady zažít a co třeba návštěvníci i teď o víkendu. Já jsem byla na Krtečkovi ve školce, teda. Ten mě utkvěl v hlavě. Něco takového bylo. A Lence gratulujeme. Vyhrává Svět v kostce, tuto společenskou hru. No a vám ještě jednou díky. Alena Koleříková s Toničkou nám dnes celé vysílání připravují nějaké dobroty na party pro děti. Já jsem se sem vlastně dostala za celé vysílání teď poprvé, moc nevím. Tak Toničko, pojďte mi říct, co jste s mamkou nachystali. Děláme rekapitulaci. Tak nachystali jsme. No, vypadá to výborně. Já bych možná ještě zrekapitulovala, z čeho všeho byla ta pomazánka, která vypadá výborně, přípravu dětského pohoštění, a užijte si s Toničkou filmový festival. Děkujeme. Na viděnou. Shledanou. Vysílání Sama doma se brzy nachýlí ke svému konci, ale my máme ještě možnost jednou si popovídat s herečkou Jitkou Čvančarakévy a hned jsme jich několik vybrali. Já si dovolím hned první. Paní Čvančarová, jaké pak filmy na Mezinárodním filmovém festivalu ve Zlíně si nenecháte ujít? Děkuji za odpověď, Vítek. Taková inspirace. Pěkný a řekla bych, že i úsměvný dotaz. Prý jste vystudovala stavební školu. Podařilo se vám už něco postavit nebo zajímá spoustu? Chtěla se by se zeptat, s jakým hereckým partnerem se vám dobře hrálo a který vás dokáže rozesmát? Kateřina se ptá, v kolika letech jste vlastně poprvé hrála, ať už v divadle, v televizi. Už poslední dotaz, jestli jste hrála někdy zápornou roli, například vražetkyni a podobně. První je divačka Klára, druhá bude divačka Kateřina. Děkujeme. Prosím. A ještě tu máme poslední, tentokrát je to muž a to je... No my už se budeme teď společně podívat na to, co nás čeká v pondělním samadu. Můžete, vyrazte sem do Zlína a užijte si to tady stejně jako my dnes naši hodinku a půl sama doma. Kromě Václava Neužila a Jitky Čvančarové se tu totiž můžete potkat s mnoha známými osobnostmi. My jsme potkali Honzu Čenského, také Romana Vojtka a další a oni sem budou postupně přijíždět. A je tu také spousta doprovodného programu, takže si to nenechejte ujít pro dospělé i pro děti. Děkujeme za přízeň, mějte se hezky a za týden opět z brněnského studia. Na viděnou. Těšíme se, na viděnou.